Zdravím všechny fandy komiksových bublin, je tady Lenny, kdo taky jiný, a vítejte u listopadového knižního a komiksového haulu a videa, kde vám ukážu, co všechno mi za poslední měsíc přibylo do knihovny. Rozhodl jsem se teďka přeskočit říjen, protože videí je před Vánoci spousta. Holt se nedozvíte, že jsem si třeba koupil Venoma Omnibus a ten měsíc bude zahalený takovou aurou tajemna, ale co už. V listopadu jsem byl na dovolený, byl jsem v Japonsku, takže toho za stolik nebude. Když jsem se vrátil, tak jsem si samozřejmě napsal o nějaký recenzní tisky, ještě jsem se k ním pořádně nestihl dokopat a doháněl jsem nějaký resty. Takže většinu věcí, co tady uvidíte, tak se na ně můžete těšit v dalších videích. Jako první tady mám kupičku od Albatros Media, kde jako první mám Bellatry, Batmana, Náměsíčnici od Mary Liu, která psala i Warcross, který už jsem jednou četl, a je to snaha DCčka přilákat vlastně k těm svým hrdinům novou cílovou skupinu, a to čtenářky právě Young Adult, což je žánr, který je stále víc a víc populární. Už vlastně předělali do prózy Wonder Woman, vyjde Catwoman a schytal to i Batman. Já jsem si to schválně vzal jako na recenzi, protože čekám, že to možná bude hrozně špatný, nebo jsem strašně zvědavý, jak autorky zamilovaných příběhů zvládnou pojmout Batmana. Když jsem si četl tu anotaci, tak mě to trošku přišlo jako taková Mask of the Phantasm, ale uvidím. Jako buď doufám, že to bude hrozně špatný, abych si z toho v tom videu mohl dělat legraci, anebo to naopak bude dobrá knížka, nebo to bude takový jako tuctovní mech. No, to doufám, že se nestane. Ale uvidíme. Potom tady mám další foglarovinu, že už jsem tady mluvil o hoších od Bobří řeky, tak teď tady mám chatu v Jezerní kotlině, kterou ilustroval Pavel Čech, to už se bude blížit víc takovým těm klasickým foglarovským ilustracím. Chatu jsem četl jenom jako v komiksové podobě, kdy to kreslil Saudek, takže se rád podívám i na knižní verzi, Pavla Čecha miluju, takže jasná věc. Pak tady mám další Star Wars komiks Darth Vader, podobně jako vyšla ta hlavní Star Wars řada, kde Skywalker útočí a zúčtování na pašeráckém měsíci, tak vyšla teďka druhá řada, která teda z nějakého důvodu se tady jmenuje Star Wars, nemenuje se to Darth Vader, což je jako správný označení. A už to mám teda kompletně načtený v angličtině a je to výborná sérka. Rozeberu blíc ve videu. A potom knížka stripů Pečeme s Kafkou, takovej britský humor, který cílí na fandy čtení knížek a popkultury, který mě hodně sedl a uchechtával jsem se u toho a je to fakt jako povedená sbírka stripů. Druhou kupičku věcí mám od krve a ti toho poslední měsíce vydávají tolik, že jako není v mých silách, abych tady o všech jejich komiksech jako mohl mluvit. Vím, že by to asi mělo sledovanost, protože krváci jedou po těch masových věcích, ale já se spíš vybírám ty věci, které jako vím, že mě asi budou bavit nebo který si rád přečtu. S tím, že za komiksář, kam dělám videa o Marvelu, jsem si nechal poslat Usagiho Yojimba, Zloděje a špehy, a potom Mangus Kříž, takže na ty videa dělat nebudu. Což mě mimochodem takhle zajímá Usagi Yojimbo, to už je zase nějaký, já nevím, 30. díl? 30. díl, to jsem trefil přesně. A já nevím, jestli na to má cenu dělat další videa, protože vám tam zase řeknu, že to je o králíku samurajovi a že se hlavní příběh zase neposunuje a že tam jsou perfektně nakreslené postavy a nevím, jestli by vás to ještě jako furt bavilo. Takže jsem si ho teďka jako nechal takhle poslat za komiksář a když tak dejte vědět, jak tady na to koukáte, protože teď jsem třeba dal video na Meziřádky, což je 8. díl série, že jo, a to má jako docela malou sledovanost, což chápu, pokud jako jste nečetli předchozí díly, tak se asi nebudete pouštět video na 8, ale zajímá mě, jak na to takhle koukáte, nebo co byste chtěli o těch videích o komiksech vlastně vědět, abyste si je pustili, když dělám jakoby recenze. Já se vždycky snažím o tom komiksu mluvit trošku víc do hloubky, což chápu, že asi nemusí být pro všechny atraktivní formát. Tak jestli byste chtěli třeba nějakou relaci, kde budu třeba mluvit o třech komiksech, nebo jak by vás to bavilo, prostě napište nějaký tipy, třeba se to příští rok může změnit. No a teďka už tady mám od krve pak jako 4 věci, na které budu dělat videa, to jsou recenzáky. Samozřejmě nemůžu si nechat ujít druhýho Spidermana a Deadpoola, který už by teďka neměl být od Joea Kellyho, měly by to být nějaký povídky, netuším, zatím jsem se k tomu nedostal. Teď jsem vlastně před natáčením tohoto haulu teprve ten balík vybalil z Igelitu. Poslední inka od Chodorovskýho, Mébia a Ladrona, na to jsem hodně zvědavý, evropský komiksy od krve mám rád.
a na Chodorovskýho si poslední dobou docela užívám, když ho tady vydává Argo. Diosamante, dobrý, ale jinak jsou fajn. Další erotický Manara, vůně neviditelného, což uvidím, jestli to bude podobná blbost jako Klik, nebo jestli to bude fajn jako erotický rozjuchaný čtení. A potom další knížka, Hvězdný prach od Neila Gaimana s ilustracema Charlesa Wesse. Na toto jsem teda čuměl, překvapilo mě, jak je to veliký. Jsem čekal, že mě dojde prostě normální knížka a dojde mě něco, co má rozměr ještě větší než Marvel Omnibus, jako pro boha na beletry. Když jsem to prolistoval, tak ty ilustrace jsou krásný, ale ty písmenka by mohly být trošku větší. Myslím si, že se mě to bude blbě takhle číst, že když si to otevřu a koukám na to z dálky, abych si vychutnal ty ilustrace, tak ty písmenka úplně nevidím, ale tak já nosím viděl, já blbě vidím, že jo. A poslední kupička recenzáku je od Comic Centra, kde mám teďka všechny jejich novinky za poslední dobu. Takže Černá palice 2, na kterou už najdete na kanále video, pokračuje příběh Jeffa Lemira o partě hrdinů, kteří jsou uvězněni na farmě. Výborný komorní drámo. Pak tady mám Humra Jonesa a Lovce čarodějnic, což je vlastně expanze Hellboyovského univerza. Další boční řady, který by ale podle všeho měly nějak zasahovat do těch hlavnějších příběhů, nebo aspoň Comic Centrum to tvrdí, že nemůže vydávat další díly u PVOčka, dokud nevydá tohle. Tak uvidíme. Já jsem k tomu furt mě přijde takový jako zvláštní, že nemohl pokračovat u PVOčku, protože nějaký lovec čarodějnic, ale rád se jako nechám přesvědčit, že mají pravdu. No a potom moje oblíbené myšičky, legenda o myší hlídce 2, zase příběhy od různých autorů, různých kreslířů, jednička byly fajn kraťasy, takže do tohohle se za chvilku co natočím jako haul vrhnu a co nejdřív se to asi objeví na kanále. No a potom poslední Lara, a tom Tomb Raider archivy 4, zase pořádně macatá knížka, uvidím, jaký to bude. Čekám, že to bude takový ten typický asi lařin průměr jako vždycky, ale třeba se tam objeví nějaký jako odvážný scénárista. Zkusí nějak zaexperimentovat. No a jako vždycky komiksový komplety, Flash, návrat Barryho Allena, video už najdete na kanále, vrací se Barry Allen a Wally West se s tím musí vyrovnat. A Justice League, další hřebík, pokračování hřebíku, tady nebudu nic prozrazovat, počkejte si na video. Posledního listopadu jsem měl svátek a koupil jsem si k němu Howarda P. Lovecrafta, kompletní sebraný spisy v krabici, což je box, po kterém jsem hrozně dlouho pokukoval a už je konečně můj, už si konečně můžu přečíst všechny ty slavné povídky. Já jsem měl kdysi jeden z těch dílů půjčený z knihovny a četl jsem pár Lovecraftových povídek ještě z toho starého vydání, kdy to ilustroval Saudek, takže teď se těším, jak se do toho vrhnu komplet a přejdeme na komiksy v angličtině. Těch mi překvapivě stihlo dojít za tu krátkou dobu, co jsem zpátky, docela dost. První věc, kterou jsem měl předobjednanou už někdy od května, protože v předobjednávkách byla strašně levná, tak je to Uncle Scrooge and Donald Duck, 9, 10, poslední dva díly té library edice Donna Rosie, zase box set, takže to vidíte zezadu, že? Takže takhle, když to vyndám, tak tady máme 10, The Old Castle's Other Secret, jeden z nejlepších rouzových příběhů vůbec, a tady Trica Bella Ross, Write Again, taky naprosto výtečný příběh. Celkově tyhle ty dvě knížky jsou Rosa v mistrovské formě, tady už je vypsaný, vykreslený, dokáže stvořit úžasný dobrodružství, tryskají z toho emoce. Jako neváhal jsem, obě ty knížky u mě schytaly 5 hvězdiček a maximálně jsem si to užil. Jo? Když to srovnám s tím prvním, který jako vyšel i česky u Egmontu, tak kam se na to hrabe. Jo? Tady ten autor už někde úplně jinde a naprosto exceluje. Pak jsem zase posílil zásoby Star Wars komiksů. Kromě toho Vadera, kterýho jsem vám ukazoval, tady mám doktorku Afru, OHTčko od Kierona Gillena, ten ji vymyslel právě pro tu svou vaderovskou sérii. Stala se extrémně populární, je to snad jedna z nejoblíbenějších jako vedlejších postav toho nového kanonu. Takže tohle by mělo být oni a je tam i crossover s Screaming Citadel s tou hlavní řadou. A potom tady mám třetí OHTčko Star Wars od Jasona Aarona. Mělo by to být poslední OHCčko, na kterém Aaron dělal, pak to, myslím, přebral právě Gillen. A jedna bazarovka, Hulk, Return of the Monster,
což se objevilo na Amazonu nějaký levný, tak jsem to koupil, protože už mám doma druhý díl téhleté série. Tohle to je jednička, tak si to můžu konečně přečíst, pokud najdu, kam jsem už dal. Nemám komiksy kam dávat, takže různě zastrkávám za knihovny a do postele a už je v tom takový bordel, že se v tom nikdo nevyzná. A na závěr tady mám 3 omnibusy. Konečně už tady uvidíte i nějaký omnibus, protože posledních pár měsíců jsem s něma sušil hubu. Kromě toho října, který teda neuvidíte. A mám tady X-meny Mutant Massacre, který jsem objednal prakticky hnedka, jak vyšel. Na tohle se hodně těším. Je to vlastně první velký X-menovský crossover, kde Mr. Sinister dá dohromady tým záporáků a jdou vykydlit Morlocky pod New York a X-meni a X-Factor a další se tam do toho nějak zapletou. Údajně je to výborný, Changer mi to strašně doporučovala, která jako je expertkou na X-meny, takže se těším, až se do toho vrhnu, ale ještě si říkám, že možná chvilku počkám, jestli konečně neohlásí Uncanny X-meny číslo 4, protože furt je mezi tímhletím a Uncanny X-menama díra. A doufám, že ji teda Marvel co nejdřív zaplní. Pak tady má Drákulovu hrobku, jedničku, udělali dotisk konečně tady těch starých hororových komiksů. Já mám doma 3. díl, tyhle ta jednička, tak ještě, aby mě ho vydali 2, ať nemám v knihovně blbou díru. Drákulova hrobka byla asi nejpopulárnější hororový komiks, který tehdy vycházel. A moc nic o ní nevím, kromě toho, že se tam poprvé objevil Blade a četl jsem jenom ty sešity, které se objevily v ultimátním komiksovém kompletu a ty mě hodně bavily. Takže někdy se k tomu vrhnu, ale není to úplně omnibus, který by měl velkou prioritu. A poslední omnibus tady mám od Vertiga a je to Americký upír. Hold, když nám ho BB Art stopnul po 2 knížkách, tak jsem si to musel koupit takhle ve velkém formátu v jedné knize. Měla by tam být snad kompletní první série, píše to Scott Snyder, první book dělal i ten Stephen King a hodně mě to bavilo. Prý to pak jde jako později do kopru, tak uvidím, ale chtěl jsem si to rozhodně přečíst. 3. hardcover byl dlouhodobě vyprodaný, takže konečně je venku omnibus a můžu se do toho vrhnout. A díky bohu, že to nevydali zase hloupě v absolutkách, ale že už dali na trh prostě kompletní první sérku takhle. PS, takhle listopadovýho haulu všechno. Ještě než to vypnete, tak jsem si říkal, že bych mohl zase uvést do provozu Lennyho Q&A. Původně to měli nahradit streamy, které tak nějak jako fungujou, ale otázky, co se objevují na streamech, jsou často takový, hele, tahle postava versus tahle ta postava, spíš takový jako povrchnější a vzhledem k tomu, že k těm streamům nedělám záznamy, tak to chytnou jenom ty lidi, co jsou zrovna online a zrovna mají čas se na mě dívat, což není úplně ideální řešení, takže zkusme udělat zase odpovídačku. Takže pokud máte nějaký dotaz, tak ho napište sem pod tohleto video. To pak případně můžu hodit i na Instagram, až se budu někdy asi v prosinci chystat natáčet, koncem prosince, tak během toho volna, co bude, a uvidíme, jak se to rozjede, nerozjede. To je teda pro dnešek všechno, díky, že jste se dívali, hele, můžete mi dát odběr, můžete mi přispět na Patreonu, nechat komentář, nazdílet bubliny mezi všechny svoje kamarády, to byste určitě udělat měli, jinak vás bude Lenny chodit strašit a komiksu zdar.